Čau, vítám vás ve svém bordelu, ve svém aťasu, ve svým myslivně 332. Právě tady finišuju kolekci obrazů, nebo deníkových takových obrazů, který se jmenujou, ta kolekce se jmenuje Skicák. Jsou to takovýhle věci na takovýhle krásných rámech, který mám ze smrkového dřeva z brdských lesů. Čau. A právě tady do nich lepím tady ty obrazy, který dělám technikou art, teda technikou digital 332. Je to technika, kterou jsem si vymyslel. Tady už je všech, tady to jsou zarámované obrazy, tady mi ještě zbývají dva rámy, do kterých půjdou další věci. A já vám ukážu teď konek. Je to všechno na milimetry spočítaný, aby to do toho rámu pěkně zaplulo, jo. Takže jo, tady mám připravený rám, tady mám horní lištu, tady to už je slepený. Tady mám svůj bordel barev. A teď se podívejte, jak to funguje. Já teďkon to držím v ruce, teďkon to budu muset takhle pustit. Teď nevidíte nic, teď mě možná vidíte s tím v zrcadle. Jo, tak já to udělám takhle, vy mě vidíte tamhle. A teď to tady přiložím tady do té drážky, jo. A uvidíte, ono to tam krásně zajede. Ah, jak pomásle. A teď se dívejte. Ah, jak to tam zajíždí. Tak. Takže teď mám tady takovýhle fešáka. Tady se podívejte, jak to vypadá. Tady tu techniku furt štelu. Je to kombinovaná technika digitální tvorby a nanášení barev a vrstev, takže to vypadá takhle. Já říkám tomu věčně schnoucí obrazy, protože ty obrazy vždycky vypadají jako, že schnou, že nikdy neuschnou, no. A pak tady nahoru přilepím tady tu horní lištu, přidělám tam závěsný systém a může to jít na zeď. Do galerie Toen, kde se 1.12. v 6 hodin večer sejdeme. Takže těším se na vás. Doražte, pokud budete moct.